Teď stojíme ve Studenci před Sokolovnou, ke které se vlastně váží moje lyžařské začátky. Já jsem začala v oddíle lyžovat v roce 1971. Bylo mi vlastně už 14 let. Do té doby jsem neměla šanci sportovat, protože otec byl soukromý zemědělec. Vlastně o prázdninách veškerý volný čas znamenal pracovat, pomáhat rodičům na poli. Já jsem během své kariéry byla na dvou olympiádách. Ta první v Lake Placid trošku překvapivě přinesla bronzovou medaili. V Sarajevu byla trošku napětá atmosféra, protože první závod na 10 kilometrů se nám příliš nepovedl. Na pětku jsem navstupovala jako na svůj životní závod, který jsem chtěla vyhrát, ale díky téhle atmosféře jsem byla až třetí. Naštěstí se nám pak povedla štafeta. Myslím, že v naší olympijské historii byly zhruba tři páry, kdy měli oba medaily. To byly Zátopkovi, Čáslavská odložil a jsme to my dva. Já mám ze zimní olympiády a manžel z letní olympiády. Protože tady mezi těmi medailemi jsou samé stříbrné a bronzové, tak jsme vždycky říkali, že naše zlaté medaile jsou naše děti. Pro mě je pohyb na běžkách výborný relax a myslím si, že ta zimní krajina člověka tak trošku nabíjí takovou energii, která dodává klid i mír v duši. Váš pohyb může mít velký smysl, i když zrovna nezávodíte. Stáhněte si jednu z nejúspěšnějších mobilních aplikací u nás, aplikaci App Pomáhej pohybem. Vyberte si, komu chcete svým pohybem udělat radost a nepřestávejte vítězit. Jsme s vámi, skupina ČES.